Romane, bylo to dneska po všech stránkách skvělý výkon, takový, jaký si představujeme? Já myslím, že jo, skončilo to 5-1, takže jsme spokojení. Výborně, výborně hrála první lajna. Řepa, Sob, Ičmen, šla námi přeslovka, takže na druhou stranu i oslabení, takže dobrý výkon, myslím. Koška samozřejmě, parádní. Ty jsi to korunoval dvěma gólama, v minulý sezóně jsi dal 4x2 góly, naskočilo ti to zase, že ten hat-trick prostě pořád ne a ne? No je to, nebo není to úplně jednoduchý, že ten hat-trick dá, samozřejmě klobouk dolů před těma klukama, co to dokázali. Já, abych pravdu řekl, tak už jsem se na to pak nějak nesoustředil, abych se tlačil někam do zakončení, takže já jsem rád za ty dva góly. Řepa, obávaný kanonýr, se dneska proměnil ve vrchního asistenta a ukazuje to tu naší komplexnost a vlastně i sílu týmu, že opravdu ten útok je nabušený, vlastně obrana a celý mančaft od kořena. Je to tak, když jsme všichni zdraví, tak ten tým má šířku, hloubku, je to znát, že jo, a dneska, jak jsem říkal, první lajna výborně, Řepa krásné nahrávky, takže doufujeme, že to bude takhle dál. Jak jste si užívali ten zápas ve skvělé atmosféře, protože často úterní zápasy s Vítkovicema mají nižší návštěvy, dneska bylo vyprodáno a obecně mi přijde, že na začátek sezóny chodí všude hodně spousta lidí a atmosféra je všude skvělá. Je to nádherný samozřejmě, že můžete hrát před takovouhle kulisou. Je to možná, že je taky způsobený, že tohle byl teprve náš, já nevím, čtvrtý zápas doma, takže lidi už se těší a jsme za to jenom rádi, je to jako šestý hráč na ledě, takže děkujem samozřejmě a doufám, že to bude pokračovat. Já se ještě vrátím k závěru minulého týdne, kdy jsme vlastně prohráli v Hradci Králové po mizerném výkonu. Ford mi říkal, že to byla taková lehká facka, ukázalo se, že jsme na ní zareagovali ideálně. Jo, taky zápas v Brně byl o malinko lepší, bohužel tam jsme nedokázali že dát moc gólu, jenom jeden, takže dneska jsme rádi, že jsme se prosadili, že jo, a ten tým chcete vyhrávat, že jo, každý zápas, takže dneska super výkon. Já jsem zmínil Formiče, on vlastně, že jo, má na starosti pokladnu, tak nedělá si s tebou šlegraci kvůli tomu hat-triku, že se ti nechce přispět? Já se schovávám, no, já vlastně nechci dát kvůli tomu, aby nemusel platit.